Začněme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkuji ti, Duchu Svatý, za vylití nejvyššího daru, který Bůh uchoval pro lidstvo v těchto konečných časech, a za tento velký svátek ve Všeobecné církvi, čím začínáme znovu. Jsme duchovní znovu zrození a začínáme novou kapitolu svého života díky milosti vylití Ducha Svatého, který nás očisťuje od všech hříchů a trestů. Sláva Bohu Otci i Synu i Duchu Svatému, jako bylo na počátku, je nyní a bude navždy, svět bez konce. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Víte, v této modlitbě Gloria, kterou jsem právě recitoval, nakonec říkáme svět bez konce. Udělal jsem o tom teologickou studii, nevím, před 30 nebo 25 lety, a Tomáš Akvinský vydal o tom dílo nazvané O boží moci. A v něm mluví o tom, že země je nekonečná, a to je také učení katolické církve. Země, na které jsme nyní, bude obnovena. Proto svatý Petr ve druhém dopise mluví o nových nebesích a nové zemi. Stejně tak i kniha Zjevení země zůstává. I když je nová, neznamená to, že bude zničena. Papež Pius II. Učinil doktrinální prohlášení, že země nebude zničena. Země tedy bude navždy proměněna jako naše těla, ale přesto v podstatě stejná země, stejný vítr, jak tomu říkáte, vzduch, oheň, země a voda. Čtyři živly, ano? Zůstanou na této planetě navždy. Neříkám na věčnost, protože věčnost nemá žádný začátek. Země měla počátek, nekonečnost má začátek, ale nemá konec. Konečnost má začátek a konec, jako prezidentský mandát, výplata a podobné věci. Takže když se vrátíme k tématu pravoslavných a katolických Velikonoc, to způsobuje našemu pánovi mnoho utrpení, protože on, Bůh, nás vidí jako své děti. Za prvé, toto chci zdůraznit, abychom pochopili, proč pán trpí kvůli našemu rozdělení ohledně data Velikonoc. Když se Bůh zjevuje Luize Picaretě na zemi v době postní, trpěla více než v jiných obdobích roku, protože pán, nezapomeňte, je hlavou těla, o kterém mluví svatý Pavel, mystického těla Kristova. My jsme údy, on je hlava, takže když církev prochází postní dobou, Kristus to dělá také. Nemůže odpojit hlavu od těla. A proto není náhoda, že mnozí, neli všichni z těch, kteří se podíleli na pánovu umučení prostřednictvím mystického utrpení, prošli nejintenzivnějším utrpením v poslední době. To je čas Kristova zvýšeného utrpení. Nyní si představte, že máte jednu část církve, která slaví jeho umučení a utrpení, a druhá část ve stejnou dobu se raduje. Vidíte to rozdělení v jeho těle? On to cítí. My to necítíme, ale on ano. My, abychom nevěděli, že trpí, ale on to říká v poselstvích, o kterých jsem vám právě mluvil a která jsou schválená církví. Takže když mají pravoslavní a katolíci různá data Velikonoc, způsobuje to utrpení. To je rozdělení v jeho vlastním těle. Nefunguje synchronizovaně. Proto nás žádá, abychom zjednotili data Velikonoc, abychom zmírnili jeho utrpení a zmírnili oheň, který přijde. Ve skutečnosti v těchto poselstvích, o kterých jsem se zmínil, že mají imperátum od několika biskupů, pravý život a boží poselství hovoří o stejném poslání jako Luisa. Mimochodem, tyto zprávy jsou přijímané dodnes a hovoří o životě v boží vůli. A přitom osoba, která je přijímá, Vasula, nikdy nečetla jediné slovo od Luisy. Neznala katechismus, takže to je svědectví o spojitosti božího slova v obou zjeveních.
Připomínám to proto, že dnes je svátek Božího milosrdenství a pravoslavní ho dnes neslaví a nemají ho ani v jejich kalendáři. Ale znám mnoho pravoslavných, možná stovky, kteří se účastní poutí, které se podílejí na tomto katolickém svátku. Zpět k otázce, kterou jsem položil dříve. Protože pán přes Faustinu žádal, aby to byl řádný svátek v církvi a tento den byl slavnostně požehnán obraz, o který požádal Faustinu, aby ho nechala namalovat podle toho, jak se jí zjevil. A žádal, aby to byl všeobecný svátek, to znamená pro všechny. Takže každý, kdo je pokřtěný, může se zpovídat a přijmout svaté přijímání. Kánon 844. Existují podmínky pro lidi, kteří nejsou stejného vyznání jako katolíci a chtějí je přijmout. Musí být řádně disponováni. O této dispozici rozhodne kněz. A existují další podmínky, které jsem zmínil v jednom článku na internetu. Ale znova, můj teologický závěr je, ano, je také pro pravoslavné, pokud si to přejí, a to první neděli po jejich Velikonocích. Není to učení páně, je to jen teologický argument, který uvádím a vydal jsem o tom článek. Proč? Pán nechce pravoslavným odepřít svátost, pokud si to přejí. Mohou ji přece přijmout i dnes, když půjdou na katolickou mši svatou. Mohou to udělat. Podle katolického práva je to přípustné. Dnes je krásný den. Začal jsem tímto dnešní lekci, protože jsem se právě vrátil ze mše, kterou jsem sloužil dole v kostele. A po ní jsem si zašel na zmrzlinu. Víte, co je to želáto? Mimochodem, dovolte mi, prosím vás, abyste si zapli zvuk a podělili se o to, odkud se připojujete. Já začnu. Jsem z Itálie. Odkud jste vy? Španělsko, Rakousko. Díky, že jste se připojili. Connecticut. Edmonton, Alberta, Kanada, Jižní Austrálie, Londýn, Calgary, Mary Jo, Stibodeu, Louisiana. Dobrý den. Z Nového Zélandu, Phoenix, Arizona, jsme z Louisiany. Jsme z Floridy, Irsko, Auckland, Nový Zéland, Londýn, Londýn. Jaké je teď počasí v Londýně? Dnes je krásně. Tady také máme krásný den v Itálii. Michigan. Michigan, která část? Asi 2 hodiny od vašeho bydliště, otče. A to je Sally. Ano, Sally je ta, která odesílá všechny knihy poštou. Zdravím, Sally. Zdravím, otče. Tady je sestra Janet. O, jak se máš, Jenny? Nikdy se mi neříkal Jenny. V celém životě toto je poprvé. To je v pořádku. Je to Boží milosrdenství. Děkuji. Říká ti někdy někdo ženy? Nebo nějakou jinou přízdívkou? Ne, říkají mi jinak, ale ne tak. Sharon z Winnipeg. Winnipeg Sharon je s námi už mnoho let. Pocházím z Itálie, poblíž Milána. Jsou z Milána, já jsem jen 2 hodiny od vás. To je rostlina. Přemýšlej jsem, co to je za zelenou věc. Tahle, jedna z mých oblíbených rostlin je gardenie. Miluji jasmin, hvězdicový jasmin. Je to krásná vůně. Je po celé Itálii, ale i tyhle gardenie mají opravdu krásnou vůni. Dobře, tak co, měli jste dnes všichni možnost získat plnomocné odpustky, nebo ještě ne?
Ano, pro některé z vás. Ještě ne. Jsme tři. Ještě nejsem připraven. Ještě ne. Jo, jsem nemocná. Chtěla jsem jít, ale jsem nemocná, nemohu. Dobrá, víte, co můžete udělat? Dobře, mohla jste jít včera na vigílii? Nejsem nemocná asi týden, možná covid nebo něco takového, nevím. Může vám někdo přinést svaté přijímání? Ne, nikoho neznám. Zkusila jste to? Nikdy jsem to nedělala, abych byla upřímná. Aha, vy jste nikdy nedostala odpustek? Ok, ano, dobře. Dobře, no, jestli jste šla ke zpovědi v průběhu posledních 20 dnů a jestli jste v dobré dispozici, můžete ho obdržet dnes. Byt vámi, zavolal bych si kněze. Víte, jak to udělat? Zavolejte mu, aby přinesl svaté přijímání a pokud jste nebyla u zpovědi, aby vás vyspovídal a dal vám svaté přijímání a tak získáte odpustek. A vy mu dejte nějaký malý příspěvek na mši nebo tak něco. To by bylo hezké, protože tyto duchovní výhody jsou věčné. Toto je tak mocný svátek a to je něco, co rád opakuji, protože mi to také připomíná důležitost tohoto dne. Když jdete ke zpovědi, vaše hříchy jsou odpuštěny a zapomenuty, ale ne trest, který se k tomu pojí. Proto po odchodu ze zpovědnice budete pravděpodobně muset jít do očistce na činit trest, aby vám byl hřích odpuštěn. Dobře, vezměme extrémní případ, třeba vraždu nebo potrat, ať už člověk udělá cokoliv takového. Dobře, spáchal jsem vraždu, jdu za knězem, upřímně se kají a rozhodnu se, že to už neudělám. Je mi odpuštěno a hřích je zapomenut, ale trest trvá. Odčinění, tomu se říká pozůstatky. To je čas očistci. Průměrná doba života v očistci na konci 19. století byla v průměru 40 let pro průměrnou duši. Protože v publikovaném díle, které se ironicky jmenuje Nevydaný rukopis o očistci, který ale nyní je vydán a má amprimatum, tur a nihil obstatum, jsou tam zjevení jedné řeholní sestry v očistci, která se zjevila jiné sestře v klášteře ve Francii. Sestra MD a sestra MDLC pro zachování jejich anonymity. A sestra v očistci prozradila sestře v klášteře, kterou trápila, jak je očistit, aby tím, že se posvětila, díky lekcím z očistce pomohla sestra na zemi k jejímu osvobození. Tak to Bůh ustanovil. Takže sestra, která trápila druhou sestru, musela zůstat v očistci, dokud nebyla sestra na zemi posvěcena. Během této doby vysvětlila sestře na zemi mnoho věcí, které o očistci nevíme a které nejsou obsaženy v písmu a ve veřejném zjevení. Jedna z věcí, na kterou se jí sestra na zemi ptala, bylo, jak dlouho lidí tráví dobu v očistci. A ona odpověděla, že asi 40 let. A to ještě neexistoval internet a promiskuita byla mnohem nižší. Představte si to dnes. Když tedy jdete na svátek Božího milosrdenství, přijmete zpověď a svaté přijímání, tím se neodstraňují jen hříchy, což dělá zpověď, ale snímá se celý trest. To znamená, že kdybyste zemřela po přijetí svatého přijímání, nepůjdete do očistce. Jdete rovnou do nebe. A to je lepší. Předpokládejme, že jste zcela očištěna od všech hříchů a trestů, rovnající se ve svých účincích přijetí nového křestu. A až budete souzena pouze od toho dne. Nic z té doby předtím. A proto vám říkám, abyste se nezdráhala o to požádat, o přijetí těchto duchovních darů, protože to jsou věčné skutečnosti, které se nedají ničím koupit. To je opravdu k nezaplacení.
Děkuji, otče, není zač. Můžu se zeptat na něco ohledně tohoto odpustku? Jistě. Pokud tedy přijímáme, a samozřejmě jsou vám odpuštěny všechny hříchy a tělesné tresty, jak to potom funguje na konci, když se říká, že všechny naše hříchy budou zjeveny všem? To je dobrá otázka. Už jsem o tom mluvil minule. Řekl jsem, že je to otázka k zvážení. Vypadá to jako paradox, ale vysvětlím vám to. Nejen, že odpadají tělesné tresty, ale odpadají i duchovní tresty. Takže na jedné straně řekneme právě teď, jsem asi před hodinou, těsně před tím, než jsem šel ven, přijal svátost přijímání. Takže právě teď si nejsem vědom, že bych se dopustil nějakého hříchu. No a potom jsem si šel dát zmrzlinu. To mimochodem není hřích, je neděle. Ježíš písmu říká, že se všechno ukáže v jasném denním světle. Nic nebude skryto, vše bude odhaleno. A Tridentský koncil z tohoto učinil učení církve, doktrinální učení, že při všeobecném soudu budou všichni zkříšeni ve svých tělech, i když budou zpopelněni. Jak se to stane, nevím, ale božím zásahem se to stane. Tělo bude znovu složeno. A obraz tohoto vidíte v knize Ezechiel, kde budou těla obnovena a vrátí se z hrobu. Při všeobecnou soudu tedy vstaneme všichni, dobří i zlí, a pak budeme znovu souzeni v těle. V okamžiku smrti známém jako poslední soud je souzena duše, nikoli tělo. Ano, je souzena za skutky v těle, ale tělo je v hrobě. Při všeobecném soudu se tělo zúčastní tohoto posledního soudu. Soud se nezmění, bude veřejný místo soukromého. V té chvíli, když se všechno odhalí, budou odhaleny i hříchy. Jestliže Ježíš říká, když odpustím, zapomínám, tak by se na ně mohlo pamatovat, jak by se na ně mohlo pamatovat při posledním soudu. Dovolte mi uvést příklad formou otázky. Bůh říká, že odpouští a zapomíná. Když Bůh všechno ví, jak může zapomenout? Takto. Pokud máte přítele nebo milovaného člověka a on vám ublížil a vy ho milujete, syna, dítě, manžela, cokoliv, mu chcete odpustit, ale chcete, aby se kál a litoval. A oni to udělají. Říkají, udělám cokoliv, abych to napravil. Pustíte to z hlavy. Už na to nemyslíte, zapomenete to? Ano. Vzpomínáte si na to? Ano. Ale rozhodli jste se na to nemyslet, abyste si neskazili svůj vztah s danou osobou. Prostě se o to snažíte a zapomenete na to. Tak to zapomíná Bůh. Můžete si to kdykoliv připomenout, ale zadržuje tento smysl. Takže při posledním soudu, až se všechno ukáže, budou ukázány i odpuštěné hříchy, ale ne proto, aby byly souzeny, ale aby bylo oslaveno Boží milosrdenství. Budou tedy zjeveny pouze proto, aby chválili Boha za jeho velikost, jeho milosrdenství, ne aby nás očerňovali. Budou zjeveny, ne abychom se styděli, ale aby bylo vidět, jak moc nás Bůh miluje. Bude to důvod k radosti, ne k pokání. Děkuji, není zač. Máte nějaké další dotazy? Natálie, pokračuj. Ano, otče, děkuji, že to děláte. Jsem zmatená z toho, že je tolik knih ke koupení. Můžete mi jako novému členovi říct, co předpokládáte, že mám číst? Poslouchám sice pašie na YouTube, ale kdybych si měla vybrat nějakou knihu, jakou mám číst, kde seženu knihu, kterou začít číst? Nepotřebuji pašie, protože ty poslouchám. Ale kde seženu knihu? Myslíte od Luizy nebo nějakou knihu? Cokoliv. Jsem člověk, který se rád modlí a myslím, že stále slyším, že máme číst tyto knihy. Poslouchám její příběh od vás, ale její minulost a tak. Pro člověka, který se modlí a rozjímá pašivě, jakou knihu bych měl doporučit, aby se mohl modlit a Ježíš mu promlouval skrze její spisy? Dobře, takže myslím nad rámec Bible, že?
Ano, já čtu Bibli. Bibli znám. Četla jsem ji hodně často. Takže něco od Luisy. Luisa psala plné různá tematická díla. Samozřejmě pašie, které znáte, jsou na téma jeho umučení. Četla jste knihu Blahoslavená Panna Maria v království Boží vůle? Ne, a budu ráda, když ji dostanu. Ale jak vím, existují různé verze. Mohu si ji u vás koupit, nebo jak to funguje? Ano, jak jsem se zmínil dříve, Sally pošle poštou. Můžete si ji objednat na webových stránkách. Osobně jsem ji přeložil z italštiny do angličtiny. Je to věrný překlad a má poznámky pod čárou a křížové odkazy v poznámkách. Takže vysvětluje, co ti Marie myslí. Doporučil bych ji jako výchozí bod. Proč? Protože kdo jiný by vás mohl učit lépe než matka, která vás učí prvním krokům chůze v Boží vůli. A právě to tato kniha dělá. Je to mateřský návod s něhou, krůček po krůčku s malou meditací každý den, aby vás cvičil v tom, jak konat božské skutky, jak se modlit v Boží vůli, jak ztotožnit své pocity s pocity Ježíše a Marie, jak to dělala Maria. Maria vám také tady ukazuje, co dělala na zemi, abychom mohli ji napodobit, její vnitřní modlitební život a záměrnost. Tolik měla v úmyslu žehnat Bohu ve všech věcech a skrze všechny věci, skrze naše stvoření. Ještě jednou, otče, jaký je název? BMP, Blahoslavená Panna Maria v království Boží vůle. Je to dlouhý název, ale takový název dala knize Luisa, Blahoslavená Panna Maria v království Boží vůle. Takže když půjdete na internetové stránky, najdete to tam. Je to kniha s modrými deskami. Můžete si ji tam objednat. A jsem nadšená, děkuji. A až to dočtu, tak se vás zeptám na další. Děkuji, jsem tak vděčná, není zač. Michael, ano? Emegard, prosím. Zdravím, díky. Otče, mám otázku. Ve svazku 12 Luisiny knihy je pasáž, kde Ježíš říká, potom moje božství, ne prostřednictvím kazatelů, ale přímo z nebe zasáhne lidi. A ten, jehož se dotkne má ruka, pozná sám sebe, probudí se ze spánku hříchu a pozná svého stvořitele. Je to narážka na varování? Můžete to zopakovat, tu větu? Svazek 12, 4. října 1917 na konci. Můžete to přečíst ještě jednou? Dovolte mi otázku. Můžete se vrátit o jednu větu zpět a číst odtud? To všechno určitým způsobem poslouží k tomu, aby se ukázala špatnost, která je v člověku. A pak má božskost ne skrze kazatele, ale přímo z nebe zasáhne člověka. Tyto tresty budou jako blahodárná rosa sestupující z nebe, která člověka usmrtí a ten, jehož se dotkne má ruka, pozná sám sebe, probudí se ze spánku hříchu a pozná svého stvořitele. Děkuji, děkuji. Ne, toto není varování, je to zmíněno v Garabandalu. Chci tedy objasnit, co máme na mysli, když říkáme varování. Ve španělštině jsme o tom poprvé slyšeli, že to bylo zjeveno Marií. Panna Maria k dětem v Garabandalu na počátku 60. let použila španělské slovo aviso, které znamená varování. A to bude předcházet trestům, o nichž pán mluví ve svazku 12. Takže toto potrestání následuje po tomto osvícení našeho intelektu, našeho vědomí, svědomí, naší vůle, kdy uvidíme, jak jsme ublížili Bohu. Jinými slovy, uvidíme své hříchy tak, jak je vidí Bůh, ale trest, o kterém pán mluví, přijde až potom.
A to je před varováním, ale pak přijdou ty větší a po nich tresty větší. Jaké budou, země bude vyvrácena ze své osy i s námi na ní. Je to zmíněno ve Starém zákoně v knize Abakuk, kde Bůh říká, udeřím do země. A je to zmíněno i v dalších prorockých zjeveních schválených církví. Velkým trestem, který se časově shoduje s vyvrácením země z její osy a pak oheň. Ten vyřadí magnetické pole a další věci. A oheň očistí zemi, říká svatý Petr ve svém druhém listu, a to skutečně zdecimuje civilizaci. Ježíš říká Luize, až bude zničena velká část lidstva a ta větší část bude ohněm. Dobře, a proto jsem dříve řekl, když jsem o tom mluvil, ohledně dat Velikonoc. Je velmi důležité, abychom tato data spojili. Papež František se minulý týden veřejně vyjádřil pravoslavným, ať si vyberou datum a že my se k ním připojíme. Takže je k tomu velmi otevřený. Děkuji. Žanet, pokračuj. Zdravím, díky. Otče, jen mám pár... Ale k odpovědi ještě na otázku Natálie. Toto je opravdu dobré. Nevím, jestli to můžete vidět. Je to rozmazané. Ne, nemohu. Je to Otcova zelená modlitební knížka z webových stránek. A tu vám můžu ukázat. Jo, je tam Panna Maria v království, hodiny umučení a všechno. Vlastně, ale stálo mě to $100, abych to dostala do Kanady. Šílené, poštovné bylo větší než cena knihy. Pokud máte stovku navíc, nechoďte na zmrzlinu, ale jděte si koupit tuto knihu. Jen jsem chtěla vědět, k čemu můžeme použít vaše překlady, Otče. Můžeme je přetisknout z titulky? Nebo co je dovoleno dělat? No, v úvodním komentáři je autorské právo, ale pokud jde o sdílení, ano, klidně to sdílejte. Dobře, mluví se tam o tom, že autorské právo se vztahuje na úvody, anotace, teologické prezentace. Neříká se tam nic o překladu. Správně, ano, tak jsem řekl, klidně sdílejte. Ale pokud jde o celou knihu, platí autorské právo. Dobře, super. Nevím přesně, jak to funguje, ale ano, to je v pohodě. Dobře, protože pokud sdílíme materiály, je v tuto chvíli určitě lepší sdílet i vaše než někoho jiného. Toho si vážím. Měl jsem další otázku. Minule jste se zmínil o své skupině MHT a řekl jste, že máte 3000 lidí. Kdo se tam může připojit? Ne, to není MHT, je to nový senákl instruktorů Boží vůle. Kvůli svatému týdnu jsou akce pozastaveny, protože kněží jsou v tomto ročním období velmi zatíženi. Ale během příštího týdne vypíšeme termín lekce pro kněze a pak pro laiky. Je to spojeno s jednou korporací v Austrálii. Slouží to k podpoře Boží vůle. Asi před 2 týdny byl rozeslán dopis na MHT s e-mailem a každý se k této akci může připojit. Takže budeme rozesílat MHT e-mailem informace o tom, kdy se sejdeme a začneme provádět výuku, aby se lidé mohli řádně vzdělávat v tom, jak učit Boží vůli. Začínáme veřejným zjevením Krista a prorockými zjeveními Luizy v tomto pořadí. Je to tedy v podstatě formační kurz, abychom nejenom znali naši vlastní víru, ale i to, jak chápat Luiziny spisy ve vztahu k ní a prezentovali to s tímto způsobem ostatním. Děkuji. A pokud znáte kněze, který je v Boží vůli a který studoval Boží vůli, měli bychom ho kontaktovat. Jistě, čím víc, tím líp.
jsme velmi neústupní, chcete-li použít toto slovo, nebo seriózní v tomto prohlášení, protože v dnešní církvi, dokonce i v Boží vůli, máme skupiny, které jsou oddělené od Říma. Nechceme se spojovat s tímto schizmatickým hnutím, a to je správné katolické slovo. Když se podíváte do katolického katechismu, katolického kanonického práva a do katolické encyklopedie, tak všichni označují ty, kteří se oddělí od Říma, za schizmatiky. Rozumíte? Rozdíl mezi schizmatikem a heretikem je následující. Heretik popírá božskou pravdu od Boha, jako je vzkříšení nebo vtělení. Schizmatik popírá buď božskou pravdu, anebo církevní pravdu, například učení církve, které se v písmu nenachází, je neposkvrněné početí. A dalším církevním učením je, řekněme, papežský úřad. Žádný biskup nemá autoritu, pokud je oddělen od Kristova zástupce. To je učení církve. Pokud to odmítáte, jste schizmatik. Existuje několik takových skupin. Nejsou velké, ale útočí na papežství. Nikdo není dokonalý. Lidé mohou mít výhrady k tomu, co ten či onen kněz nebo biskup nebo papež řekne. Ale něco jiného je odmítat magisterium a papeže. A někteří, co prosazují Boží vůli, to dělají. V tomto prohlášení tedy jasně říkáme, že ne. To není Luizin postoj a ani náš. Chceme žít život Boží vůle podle příkladu Ježíše, Marie a Luizy. Děkuji vám. Steve, pokračuj. Zdravím, děkuji. Hodně se mluvilo o trestech nebo o nadcházejících trestech. Faustína mluví o velkém kříži na nebi, naše žehnající matka v Medjugorji o varováních. Také mě zaujalo, že jsem dříve v jedné z vašich knih četl o paruzii. Je to něco, co má přijít, nebo co už přišlo, nebo jako v Bibli, že pšenice roste s plevelem, je to promíchané, nebo jak vlastně? Dobře, jako odpovědi na všechny otázky, které jste právě položil, bych doporučil publikaci Nádhera stvoření, kterou schválili dva biskupové. Tu najdete na stejných webových stránkách. Parusia je řecké slovo a jedná se o tom v knize Zjevení kapitola 22-23. Hlavně kapitola 22, že Kristus sestoupí na bílém koni. Konečný příchod Krista je parusia. Tak k tomu máme ještě daleko. Nastane dlouhé období míru. 20. kapitola Zjevení o tom hovoří. Svatý Jan také jako o tisíciletech míru. Tisíc let je v písmu symbolické číslo, které znamená dlouhé časové období. Mluvil o tom také svatý Augustin, svatý Bernard z Clairvaux, svatý Cyril Jeruzalémský a stejně tak kardinál Jacques Danielu. A před konečným příchodem Krista nastane toto dlouho období míru, známe jako vláda Boží vůle na zemi. Svatý Pavel na to naráží v listu Efejským, když říká, že aby Kristus mohl přijít, musí nejdříve najít církev ve stavu, kdy bude bez poskvrny, vady nebo vrásky, jinak není hodna toho, aby se zasnoubil s ženichem. V knize Zjevení tedy máte svatební obřad ženicha a nevěsty, což znamená církve. Kristus nepřijde, dokud církev nebude hodna se s ním oženit. Co připraví církev, aby se mohla zasnoubit s neposkvrněným Kristem? Boží vůle bude uspíšena ohněm
oheň očistí zemi od všech zločinců, pak zůstane zbytek jako za dnů Noémových. Ježíš o tom mluví s Lujzou. Tento zbytek bude královské kněžstvo, svatý národ. Pokorní zdědí zemi, kde se skloní každé koleno a každý jazyk vyzná Ježíše Krista. Všichni křesťané budou na zemi uctívat a praktikovat svou víru. Bude to eucharistická vláda Krista. Bude to triumf neposkleněného srdce, o kterém Panna Maria mluví ve Fatimě. Bude to vláda Boží vůle, o které náš Pán mluví Lujze. To vše se bude shodovat. Takže ten kříž na nebi, o kterém jste se zmínil u Faustíny, přijde velmi brzo. Stane se to také ve spojení s ohnivým trestem. V Medžugorji a v Grabandalu mluvila blahoslavená matka o přicházejícím trestu. V Medžugorji je předáno 10 tajemství a ta se všechna stanou v rychlém sledu, jakmile začnou. Zbývá už jen jeden vizionář a jedno tajemství. V Medžugorji mají tajemství všechna kromě jednoho. Takže tak blízko jsme k tomu, aby se to všechno začalo dít. Bude to velmi brzy, neměli bychom se zaměřovat na negativitu, protože to bude velmi krátké, intenzivní, ale krátkodobé. Měli bychom se soustředit na věci, jako je dnešní den, přijímání úplného odpuštění všech hříchů a trestů, jsme-li ve stavu bezříšnosti, čeho se bát. A tento svátek je tak velký. Ivan, jeden z vizionářů z Medžugorje, měl zjevení. Papež Jan Pavel II. Ustanovil tento dnešní svátek v církvi, svátek Božího milosrdenství. Bůh ho odměnil tím, že mu dovolil zemřít na svátek Božího milosrdenství. Přijal svaté přijímání od arcibiskupa kardinála Stanislava Divize, který ho zachytil, když byl postřelen. Přijal nedělní svaté přijímání během vigilní mše, která je neděli milosrdenství. Druhý den měl Ivan zjevení Panny Marie. Papež Jan Pavel II. Byl v tomto zjevení přímo vedle ní, vedle Panny Marie v nebi a potvrdil, že pokud přijmeme tuto svátost, jdeme přímo do nebe. Krásné. Dobře, další. Kristián, pokračuj. Ano, drahý otče Josefe, opožděné blahopřejeme k narození nám z Rakouska. Děkuji. A není zač. Je to malá útěcha pro Ježíše, ale přemýšlel jsem o tom, že 5. května bude letos pravoslavná velikonoční neděle. Možná bych mohl začít novenu jako minulý Velký pátek, mohu pokračovat až do neděle 12. května. A mohu tak to získat odpustek, protože je to ten případ. Je to můj teologický závěr. Není to učení církve, je to můj teologický závěr. Na tom je založen, ano, své argumenty pro něj jsem uvedl v článku, který jsem napsal. Dobře, udělám to, děkuji vám. Já to udělám také, prostě pro jistotu. Jo, protože kdo ví, co se může stát teď do května. Třeba budu Itálii jeden den, dva dny a budu se chovat jako otec Josy místo otce Josefa. Tak to udělám. Děkuji. Není zač. A otče, máme Četa. Čete, pokračuj. Ano.
Samozřejmě v současné době se zaměřujeme na Boží milosrdenství, ale v duchu si říkám, že pokud skutečně žijeme v Boží vůli, není zbytečné snažit se obojí, nebo existuje důvod, proč dělat obojí? Ano, existuje. Není to vůbec zbytečné, protože jedno umožňuje druhé. Jsou jako tělo a krev Kristova. Jsou neoddělitelné, ale odlišné. Máte akci uklidu domu. To je neděle Božího milosrdenství. To vás více než cokoliv jiného předurčuje k přijetí darů života v Boží vůli. Protože aby v nás Kristus mohl nepřetržitě působit svým jediným jedinečným činem, který činí naše konečné lidské činy božskými a věčnými, a to na základě svého věčného působení v našem konečném konání, musíme být bez hříchu. Pokaždé, když zřešíme, přerušíme tento příliv jedinečného věčného Božího činu. Neděle Božího milosrdenství tedy odstraňuje kořeny a sklony ke špatnému chování, které nás chytá do pasti nebo nutí k uklouznutí a pádu. Když jdete ke zpovědi, nejenže jsou vám odpuštěny hříchy, ale jsou vymyceny i kořeny hříchu, to je, že se zmírní sklony k tomu znovu upadnout do stejného hříchu. To je pozitivní účinek zpovědi a učí to i Tridentský koncil. Uvedu vám krásné, velmi krásné učení Tridentského koncilu o zpovědi, které většina katoliků nezná. Tato mocná svátost, která je součástí neděle milosrdenství. Tento odpustek nemůžete získat bez zpovědi a bez svatého přijímání. Když jdete ke zpovědi, dejme tomu, že máte 7, 20 nebo 50 hříchů, musíte se z nich vyspovídat. Všechno, co musíte ve zpovědi vyznat, jsou dvě věci. Přirozenost a počet. To je celé. Musíte zmínit každý jednotlivý hřích, jeho přirozenost a počet. Takže já jsem byl netrpělivý 5krát. Jednou jsem byl rozlobený, jednou jsem hál, jednou jsem byl mlsný a tak dál. To všechno jsou všední hříchy. Předpokládám, že tam byly i smrtelné hříchy. Tak to musíte zmínit povahu a počet. Když to uděláte, kněz vám dá pokání, které vás připraví o část času v očistci. Nebude to celý čas, protože jen Bůh ví, co to vyžaduje. Vykonáš pokání, uděláš svůj akt lítosti a pokání, jsi zkroušený, vyjdeš po svatosti s větší milostí než předtím, než si ty hříchy spáchal. Tak mocná je svátost zpovědi. Většina katolíků to ani neví. Je to tak mocné, že i předtím, než jste spáchali těch 20, 30, 50 hříchů, nemáte tolik milostí jako po odchodu ze zpovědi. Takže zpověď vás nejen zbaví hříchu, ale znásobí milost, kterou jste měli předtím, než jste zřešili. Takto vás svátek Božího milosrdenství disponuje k tomu, abyste přijali dar života v Boží vůli a setrvali v ní, protože odstraňuje sklony a kořeny k opakovanému chování. Jedno umožňuje druhé. Dobře? Stefan, dobrý večer, otče. Slyšel jsem, že v Mexiku existuje 12-letá mistička, které se Luisa zjevuje a žádají, aby se modlila hodiny umučení páně. Víte o ní něco? 12-letá dívka? Aha, a co na to říká biskup? Nevím, toto je celá informace. Jo, podívejte. Tady musíte být opatrní, protože vám řeknu, neříkám ani ano, ani ne, protože musíte nechat komisi biskupů, aby se na to nejdřív podívala a vyjádřila, než se do toho začne vkládat víra. A já říkám, že být opatrný je zdravé.
protože většina, ale to je jen statistika, většina z těch, kteří dnes tvrdí, že dostávají poselství, jsou vesměs falešní. To je fakt. Vím to, protože to můj obor. Biskupové a další mě žádají, abych to vyšetřil a já to dělám. Většina z nich je falešná, takže to je důvod k opatrnosti. Neříkám, že všichni ti, kteří jsou falešní, se snaží záměrně klamat. Někteří ano, někteří kvůli penězům a slávě, ale jiní jsou prostě jen upřímně oklamáni. Zaměňují svůj hlas s hlasem Božím. A to se stává často. Existují dva případy podobné tomuto, které se staly. V Kanadě se objevila žena, která tvrdila, že dostává pokračování lůžinných svazků, což je nepravdivé. Bůh nikdy nedovolí, aby někdo pokračoval v poslání, které bylo svěřeno někomu jinému. Nikdy. Tak to Bůh nepracuje. A Ježíš to dokonce řekl v literatuře prorockých zjevení. Takže, aby někdo řekl, pokračují v lůžinných dílech, nejenže to bylo církví odmítnuto, ale už jen ta samotná povaha toho je alarmující signál. Počkejme si na to, až to bude prošetřeno. Investujte svůj čas do Luizy. Proč se honit za tím, když tohle je už schválené? Víte, co tím myslím, ale děkuji, že jste se o to podělil. Otče, to jsou všechny dotazy, které dnes máme. Dobře, skvělé. Mohu se ještě na něco zeptat, otče? Jmenuji se Terezita a chci se zeptat, když Luisa dostala dar Boží vůle, tak nikdy nespáchala smrtelný hřích. Je to tak? Správně, to jí řekl Ježíš. Tak proč tedy musela mít zpovědníka? To je dobrá otázka. Měla denně mši svatou, takže všechny všední hříchy by byly odpuštěny. Nevždy, když někdy odjela na venkov do Torre Dispareta, nebyla tam žádná svátost ani kněz. To bylo pro ní opravdu bolestné, protože chtěla přijímat tuto lásku. Od svých 12 let byla zamilovaná do Eucharistie. Po svatém přijímání trvala 2 až 3 hodiny jen modlitbou. Ale když pak její rodiče odešli na venkov, po nějakou dobu to nebylo možné. Ale proč musela jít ke zpovědi, když nikdy se nedopustila smrtelného hříchu? Za prvé, papež Jan Pavel II. Vydal dílo o pokání a řekl, že doporučuje, abychom se zpovídali i ze všedních hříchů, nejen ze smrtelných. To platí i pro všední. Jak jsem se již zmínil, odstraňuje to kořeny. Není to jeho učení. Je to učení první církve, otců a učitelů. Vyznání všedních hříchů je zbožná zpovědní praxe. Tak to tedy dělala. Luisa je však výjimečný případ. Ježíš zde spojil, což se u běžného člověka nedělá, zpovědníka a duchovního vůdce v jedno. To většina lidí nemá, a tak její duchovní vůdce byl zároveň i zpovědníkem. Můžete mít duchovního vůdce a pak se zpovídat kterémukoliv kněží. Ale Luisa měla zvláštní pozvání. A tento zpovědník byl jejím duchovním vůdcem a musel ji znát velmi důvěrně. A ona se tomu zpočátku bránila. A bohužel jí to způsobilo problémy s části její vlastní vinou. Nezapomeňte, že byla mladá, byla jí kolem 16, když jí pán žádá, aby svou vůli, celý svůj intelekt a paměť otevřela a předložila zpovědníkovi.
Ale to ona nechtěla a pán se na ní velice hněval a zlobil. Přestal se jí zjevovat, s ní mluvit a ona se cítila ponížená a řekla, dobře, pane, dobře, jak chceš, protože pro ní bylo největší, jak je v prvním svazku, snášet nepřítomnost našeho pána. Řekla, že by snesla cokoliv, dokonce i pekelný oheň, ale ne nepřítomnost našeho pána. On doslova řekl, jestli budeš takto pokračovat, Luizo, už k tobě nikdy nepřijdu. Představte si to. Představte si Luizu v situaci, kdy on úplně zastaví se, to je zjevení. Díky, otče. Posledních 5 minut. Podělím se s vámi o úryvek z prvního dílu. V podstatě přesně o tu pasáž, o které jsem právě mluvil. Začíná následovně. Jednou ráno po svatém přijímání, když nastal čas, aby zpovědník odešel na venkov, mi pán oznámil, že mi náhle zastaví, že mě náhle zachvátí stav nehybnosti a tím mě vyzval, abych mu dělala společnost sdílením jeho bolesti. Proto jsem mu hned řekla, pane, jak to mám vydržet, když zpovědník tu není? Musíte pochopit, že Luisa před několika týdny zjistila, že jí duše může vrátit do těla pouze kněz. Takže by se bilakovala. Byla by v jejím těle, ale její tělo by bylo imunní vůči vnějším podnětům. Nikdo by s ní nemohl pohnout, pokud by se její duše byla u našeho pána. Její životní funkce by pak zůstaly v jejím těle zachovány. Stále by tlouklo srdce, ale nereagovala by na žádné vnější podněty, byla by ve stavu komatu a jen kněžské požehnání mohlo povolat její duši zpět do těla. Když jí tedy pán řekne, že se jí zmocní tento stav nehybnosti, je zmatená. Zpovědník tu není, kdo mě přivede zpět. Ježíš odpoví, tvá důvěra musí být pouze ve mně. Buď rezignovaná, protože rezignace činí duši zářivou a drží všechny ostatní vášně pod kontrolou. Zatímco já, přitahován paprsky světla z tohoto záření, vstoupím do duše a zcela ji v sobě proměním a oživím ji svým vlastním životem. A Luisa, odevzdala jsem se do jeho svaté vůle, přijala svaté přijímání, jako by to bylo poslední v mém životě. Tak mě to zasáhlo, že jsem celý den jen plakala a naléhavě prosila pána, aby mi dal sílu. Popravdě řečeno, situace se ukázala být dost hořká a bez mého vědomí jsem se najednou ocitla pod tíhou nového těžkého kříže. Myslím, že to byl nejtěžší kříž, jaký jsem v životě zažila. Zatímco jsem byla ve stavu utrpení, jediné, na co jsem dokázala myslet, bylo umírat sama sobě a konat vůli Boží. Co se týká mé rodiny, která také trpěla, když mě viděla v tomto stavu, snažili se, aby přišel nějaký kněz, ale z různých důvodů nechtěli přijít. Po 10 dnech přišel zpovědník, který mne zpovídal, když jsem byla malá. I on dokázal mě přivést k vědomí a vysvobodit mě z tohoto strnutého stavu. Tehdy jsem si uvědomila, do jaké svízelné situace mě pán uvedl. Mezi kněžími nastal velký spor. Někteří říkali, že můj stav je neautentický, jiní, že zasloužím pořádný výprask, někteří, že chci působit jako světice a další, že jsem posedla. A tak, když jsem trpěla a moje rodina někoho zavolala, jednali s těmito představami v hlavě. Podivné scény, takže moje ubohá rodina velmi trpěla. Dostanu se k části, kdy se začne vzpírat našemu pánu.
Modlila jsem se, prolévala hořké slzy, aby mě Ježíš vysvobodil. Ach, kolikrát jsem se pánu svévolně vzpírala, když chtěl, abych se nabídla jako oběť a přijala bolesti. To mě vedlo k tomu říci: Pane, slib mi, že ty sám mě osvobodíš ze stavu nehybnosti a pak přijmu všechno. Jinak ne, nechci to přijmout. Luisa tedy odmítala přijmout kněze, aby ji osvobodil. Chce, aby ji osvobodil Ježíš, a Ježíš říká ne. Proto existuje důvod, který Ježíš později odhalí, ale zatím ne, a říká, že jí dá světlo, aby to pochopil až později, ale ne teď, ať mu důvěřuje. Ne, to nepřijmu. A vzdorovala jsem první, druhý, třetí den, ale kdo může odporovat Bohu? Zjevil mi tolik věcí, že jsem nakonec byla nucena podřídit se tomuto kříži. Jindy bych mu ze srdce a s důvěrou řekla: Pane, jak je možné, že jsi to udělal? Jak? Mezi tebe a mne, že teď si přeješ zavést třetí osobu, zatímco tato třetí osoba se nechce dát k dispozici. Vidíš, mohli bychom být tak šťastní, jen my dva. Kdybys chtěl, abych se podrobila utrpení, okamžitě bych tě se podřídila, protože bych věděla, že ty sám mě z toho stavu vysvobodíš. Není třeba, aby do toho zasahovala jiná ruka. Je to Italka. Naléhavě tě prosím, osvoboď mě a pak budeme oba šťastní. Někdy dělal, že mě neslyší a mlčel. Jindy zase říkal: neboj se, já jsem ten, kdo přetvoří temnotu ve světlo. Později to pochopíš. Čas světla, to znamená, že přijde světlo poznání. Je to můj obvyklý způsob uskutečňovat svá díla prostřednictvím kněží. A tak jsem následující 3 nebo 4 roky zažívala protivenství některých kněží. Mnohokrát mě vystavovali velmi těžkým útrapám, a to až do míry, že mě nechali zůstat ve stavu utrpení, to znamená skamenělou, neschopnou učinit nejmenší pohyb. Což někdy trvalo až 18 dní. Jen pán ví, čím jsem si v tomto stavu prošla. Neměli pro mě pochopení, ani aby mi řekli: měj trpělivost a snaž se plnit Boží vůli. Spíše mě kárali, že jsem rozmazlená a neposlušná. Přiznává ale pánu i některým kněžím, že někdy byla neposlušná, ale to bylo v době, kdy procházela tímto procesem učení. Pán prostřednictvím dostatečného množství napomínání dal najevo, že se nemá bránit jeho touze, aby se podřídila kněžím. Dobrá, takže tím náš čas končí. Vydržte se svými otázkami do příštího týdne. Můžete si zapnout mikrofony, abychom se rozloučili. Děkuji. Naschledanou. Děkuji vám, Otče. Děkuji. Dám vám požehnání. Ať vám Bůh žehná a zachová vás o svátku Božího milosrdenství. Vždy sjednocuje s Boží vůlí ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.